Takže čau, jo, vítám dalšího videa. Tyhle vlogy už budou jakože dlouhší než minutu až půl. Takže to máte se těšit. Takže, co doufám, že dneska si řekneme 3 věci plus 1 možná. Takže, počkejte, máme špatné rozpění. Tak. No, takže. Čau, no. Řeknu vám 3 věci plus 1 možná, že bude to hodně. Takže, první věc, co bych chtěl říct, že na prvním videu bylo za 2 týdny 11 shlédnutí. Takže wow. A na druhém potom bylo za stejnou dobu, tam bylo 16. Takže moc děkuju. No. A na obou bylo 2 lajky a žádný dislike. Jako, možná tě ještě, ale toto nebylo připravené, jo. Takže, co vám chtěl ještě říct, je, že moc děkuju a že vás ty videa baví, ale mě ty videa nebaví. No. Pokud děláte pro mě, jakože pro začátečního youtubera, tak to prostě nedělejte. Prostě mi dejte ten dislike, když se to nelíbí. Jo. Takže, i tak mi dávajte odběr, bych moc rád, vole, rebel, vole. Ne, to je už, tu vše kopírání jako... Ne. Takže, druhé, co bych vám chtěl říct, že až bude 10. vlog, tak bude speciální a tím, že poprvé uvidíte mojeho staršího bráchu, takže uvidíte poprvé mojeho staršího bráchu. A třetí věc, co bych vám chtěl říct, je... Já se vždycky zapomenu. Počkejte. Střih? Jo, chtěl bych vám říct, že nebudu moc aktivní na YouTube, protože budeme všechny písemky a tak, teďka už moc nebudu aktivní na YouTube, takže nebudu točit, protože budou písemky pořád. Ty kokos. A nebudu moc točit, takže ještě něco bych vám... Jo, ještě něco, to jsem zase propomněl. Kurňa, to je zase střih. No, takže tady přemýšlím tak 15 minut, protože na to nebudu přijít. Super. Takže to by bylo všechno z tohoto videa. Lajkujte, odebírejte. Lajkujte, dílejte, odebírejte. Takže zase příště u našeho videa. Po nedlouhé době, nebo nevím. A zatím... Co? Co, vole? Zatím čau! Tak čau.